lesby hoří, nebo řádí kunit choři, že mi pytlák lesní pich, já tu meškám v pantuflích. Klidně si zůstaňte domácí obuvi, klukům to nevadí, dívky vás obluví. Máme výborný plán, tímto se k němu zván. Dejte nám stromů pár a dejte nám je třeba jako dár. Sekerečku vem a zatni, co pak to jde, strom je státní. Zadarmo se nezíská, z toho koukají želízka. Slibuji za kluky, slibuji za holky, za každý strom dáme 100 malých do školky. Takže dobré odpoledne. My vás tady vítáme na 10. jubilejní lesní slavnosti na Čertově skalce. Je to neskutečný, už to je 10. rokem. Před 10 lety, když jsme tady začínali, tak v obáře vůbec, že by tady byla, to tady nebylo nic, tady byla rezatej plota skládka. Pak jsme tady dělali různé makety, bar a rozhleden a dětské hřiště. Dneska už to tady je úplně jiné. Je to skvělý. Tahle lesní slavnost vlastně my děláme vždycky na ukončení sezony. Letošní sezona, musím říct, že v našich rekreačních lesích dopadla dobře, dá se říct výborně, protože těch lidí nám sem chodí čím dál víc, to je i vidět vámi. My jsme si na tu slavnost připravili vlastně, dá se říct, už dvoudenní akci. Včera jsme začínali, večer jsme tady promítali pro děti i pro dospělý film. Nejdřív Adží duchové a pak Cesta do lesa. Dneska tady máme pro vás připravený program. Programem vás bude provádět vedoucí rekreačních lesů paní Vaříková. Já se s váma budu těšit, že spolu budeme běhat po lese a že si tam párkrát projdeme. A já bych paní Vaříkové předal tímto slovo, aby vám řekla veškeré organizační věci, jak to tady bude probíhat. Ona tady celou dobu bude, bude to tady řídit, takže paní Vaříková, máte slovo. Tak hezké odpoledne. Vítám vás u nás v rekreačních lesích u rozhledny Bára a jenom velice krátce k programu. Za asi 5 minut bude odcházet tady z okraje lesa vycházka s lesníkem do lesa. Máme tam pro vás připravené překvapení, bude tam kůň na přibližování dřeva, bude tam na vás nachystaný dřevorubec s motorovou pilou, takže určitě neváhejte, podívejte si na techniku, kterou běžně nevidíte. Tady kolem rozhledny Bára už odstartovala taková stezka sportovní nebo sportovní olympiáda lesnická. Děti a i dospělí, můžou i dospělí si vyzvednou tady vedle bílého stanu kartičky na razítka a můžou sbírat razítka tady v okolí v jednotlivých disciplínách, v hodu polenem, ve skoku do dálky, v chůzi na rodinných lyžích, zatloukání hřebíků a dalších disciplínách. Tady pod rozhlednou v bílém stanu si můžete vyrobit tušku z větvičky a koukám, že už se tam chystá i pravé lesní občerstvení. Takže na druhé straně od vchodu rozhledny Bára máte občerstvení. No a abych nezapomněla, ode mě po pravé straně jsou pro vás připraveny koloběžky. Takže tolik asi k tomu, co vás tady čeká během odpoledne. Jak říkám, během 5 minut odejde první výprava do lesa s lesníkem. Ve 3 hodiny se můžete těšit na loutkovou pohádku. A po pohádce dole pod rozhlednou na ohništi si můžete začít opékat špekáčky a budou tam i brambory pečené v popeli. Stejnou barvou jako měli, to je oči žínový. Kluci tenkrát, co tě znali, všude, kde jsem s tebou byl, a masonka říkávali, a já hrdě přisvědčil, to je strachy, že ti mládí pod rukama utíká. Vedli k tomu, že ti nikdo a masonka neříká. Nebe modrý zrcadlí se, řece, která všechno ví, stejnou barvou jako měli, tvoje oči žínový. Zlatý kráse cingelátek, jak si s časem myslela, to je krásný odpoledne, to je krásná neděle, je, tam je plná bára dětí.
Je, tak to musím stát a musím se jít podívat. Je. Tak co, odpočítáme to? Tak jdeme na to, počítáme. Jedna, dva a tři. A maminky nechtějí pohádku, ti nekřičeli. Tak to musíme znova. Jedna, dva, tři. Co tatínkové, co? Prou spát, ne? Tak znova, jedna, dva, tři. Jejda, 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 jako by mě někdo volal. Dobrý den, děti, dobrý den. Jejda, jejda, já jsem přiběhnul, protože pan král mě říkal, že má ve svým lese velký nepořádek. Halo, pane králi. Kdo mě to volá? To jsem já, Kašpárek. Je, Kašpárku, to jsem rád, že jsi přišel. Já mám v lese strašný nepořádek. To já vím. A já vím, proč tady máte nepořádek. Jo, a jak to víš? No, protože vy totiž nemáte na kraji lesa připravený kontejnery, kam by ty nepořádníci to uklízeli. Aha, a Kašpárku, a jaký kontejnery? No, takový barevný. Ale ty co, pane králi, já vám je přinesu a já tady všechny naučím, jak se mají chovat v lese. Tak to, Kašpárku, budu strašně moc rád, že mě uděláš tady v lese pořádek a že všechny naučíš to, co se v lese nedělá. Tak jo, pane králi, nebojte se, já je všechny to naučím. He. Tak, děti, he. No jo, ale jak jsem říkal, he. Musím tady připravit kontejnery, aby jsme věděli, kam máme ten odpad dávat, co? Tak, já si myslím, že na kraji lesa by měl být kontejner, je, kde pak je mám tady. Kontejner je, který má zelenou barvu, je to tak? Je. A tam se dává, co? Sklo. Sklo, správně. Pak by tady měl být kontejner, který je, má modrou barvu. A tam se dává, co? Papír. Co se tam dává? Papír. Papír, no proto vidím, že to ještě nevědí. Modrý je na papír. A potom na kraji lesa by měl být kontejner, který má žlutou barvu. A tam se dává, co? Plást, tak. A já se rychle proběhnu v lese, abych panu králi ten les tady pěkně uklidil a my věděli, co se v lese nemá dělat. Tak. Tak, tady máme takový místečko, to jsme tady udělali nedávno. Nevím, jestli tady znáte, ale tenhle kámen má takovou tajemnou moc v sobě. Říkáme mu menhir, takže jsou tam takový vyříznutý ručičky. Takže až budete kolem, tak to můžete zkusit dospělej. Děti, jestli vás to schválně nabije, máme tady nějaký skřítka, který nám to vždycky přes noc nabije energii, tak uvidíte. Řádí kunit chozi, že mi pytlák lesní pich, já tu meškám v pantuflích. Klidně si zůstaňte domácí obuvi, klukům to nevadí, dívky vás obluví. Máme výborný plán, tímto se k němu zván. Dejte nám stromů pár a dejte nám je třeba jako dar. Sekerečku vem a zatni, co pak to jde, strom je státní, zadarmo se nezíská, z toho koukají želízka. Slibuji za kluky, slibuji za holky, za každý strom dáme 100 malých do školky. Tomu já říkám plán, tím to je ujednán. Hajný je les a pán, je mládeží a zvěří milová. Nebojte, na všechny se dostaneme. Razítka, barvy mám dost.